Ahojte všichni a vítejte u dalšího dílu na náš už známý let's play Sherlocka Holmese, Crimes and Punishment. Dneska budeme pokračovat na svém čtvrtém případu, což je aféra v Abbey Grant. V minulém díle jsme prohledali místo činu a zjistili jsme pár podrobností. Já bych se teďka vrátila zpátky na Baker Street a prozkoumala nějaké ty věci, co jsme našli, a vzala taky Tobyho, aby očmuchal jakoby tu stopu, co Sherlock našel, těch provazů. A potom asi se s tím Tobym vrátíme zpátky a máme tu i nějaké dialogy, které musíme probrat asi. Poslední dobou je strašné vedro. Hruza. Ale nevadí. Můžeme pokračovat. Tak, bych nejdřív udělal v tom stole jako nějaké průzkumy, co máme. Průzkumat ano. Let us see how the rope was cut. The fibers at the end of the rope are smoothly cut. Let us try to find out what tool was used to cut the rope. A můžeme třeba použít kleště. Zkusit přeřízneme. The fibers from this cut appear to be different. Nožík můžeme zkusit. If I cut the rope with a knife, it matches the original. Mohli jsme ještě zkusit nůžky, ale já jsem zapomněl, který nástroj to udělal. Jsem vzala ten nůž. Dobře. A z toho nám vyšlo dovednosti námořníka. Lano bylo přiříznuto čistě ostrým nožem, opatřeno lodními uzly. To by mohlo znamenat, že pachatel byl námořník. Ještě nic z toho nemáme dalšího, takže vezmeme Tobyho. Come on, Toby. We need the best nose in the British Empire on this case. Tak. A ježiš, to jsem nechtěla. Chtěla jsem mapu, ale no tak věci. A půjdeme zpátky do Abbey Grant společně s Tobym. A musíme zjistit, kam vedou čichové stopy asi. To je fajn, že on to tady teďka je v té načítačce. Fajný Toby. Já jsem vždycky ale chtěla huskyho, protože mi připadá husky strašně pejsek. Bohužel, skoro všichni rodině jsme trošku jakože alergičtí na psí chlupy, takže mám smůlu. Ale tak, jak budu bydlet sama, tak husky bude hned koupený. Hned bude můj. Tak, budeme pokračovat. Search, Toby. A hrajeme dokonce za Toby. Takže trošku si zaběháme za naší čichovou stopou. Otevři nám Sherlock. Tak. Skoro v každé hře Sherlocka Holmese máte jednu misi, kde prostě jedete za Tobyho. To je skoro vždycky tak. A stopa vede tady do toho přístěnku. Co pak to tu máme? The intruders entered the shed for some reason when they were making off with the silverware. Skulně asi těžko bude něco cenného, takže potom šli tudma. To je zajímavé, jak šli, tyjo. Také bludiště. Nevím, proč by šli do kůlny. Tam určitě nic není jakože cenného, kdyby šli někam jinam, tak chápu možná. The scent leads to the well. I should check it. No a ještě tam vede stopa. Běž Toby. Ještě tudma vede stopa. Až k té zdi, kterou asi přelezli nejspíš.
The intruder's trail is lost behind this wall. The criminals left the house through the French window. They walked to the shed, then across to the well, before fleeing by climbing over the wall. I wonder why they chose such a winding route. Jo, to by mě taky zajímalo. Normálně, když něco ukradnete, tak prostě běžíte. Jako, ne z mojí vlastní zkušenosti, ale si myslím, že poběžím jako tou nejkratší cestou pryč. Se podíváme do té studny. There's something glittering at the bottom there, but how can I reach it? Tady potřebujeme nějaký předmět. Takže možná v té vkůlně něco bude, co bychom mohli vzít. To by bylo velice příhodné. Ano. This hook might be useful. Small gardening tools, nothing of great interest. Bags of seed. Some empty bags were recently moved. This old suitcase sounds hollow. It must be empty. Zajímavé. Nic tam zajímavého není na to, aby ten někdo, nějací lupiči se tam dívali. Silverware. This is hardly a coincidence. The Brackenstall coat of arms. It appears that we have found the stolen silverware. Zajímavé, proč by zloději vyhodili příbory do... ukradené příbory předtím, než utekli do studny. Loupežný motiv. Zločinným motivem byla bez pochyby loupež. Pachatelé se snad chtěli pro ukrytý lup vrátit. Loupež jako zastěrka. Loupež mohla být pouze zastěrkou vraždy. Sira Eustase příbory se neměly nikdy najít. To si spíš myslím, že je velice zajímavé, že najednou jsme našli nějaké příbory ve studni. Je to všechno hodně podivné, řekněme si. Host vrahem. Sira Eustase zavraždil někdo, kdo ho té noci navštívil. Dotyčný také spotal Lady Brackenstallovou. Je vysoký a silný. Nejpravděpodobnost je, že to byl námořník. Takže myslím, že určitě si budeme promluvit s naší Lady. O tom, že jsme našli její drahocenný příbor a uvidíme, jak bude reagovat na to, že jsme ho našli. Jestli bude šťastná, nebo bude velice udívena. A můžeme si vlastně promluvit i s ním možná. Jo, takže jsme ho našli. Tak nejdřív si promluvíme s ním. Inspector, I have recovered the stolen silverware. You are a wizard, Mr. Holmes. And where is it? In the garden well. Excuse me? Unique, isn't it? Rather absurd. What is the point of stealing silverware and then throwing it down into a well? Perhaps it was used as a temporary hiding place, or simply the thieves wanted to get rid of it. It is up to us to solve this mystery. No to ano, byli jsme to přivolání Sherlocku, takže nejdřív asi s ní. Nevím, jestli s tou služebnou můžeme ještě o ničem mluvit, uvidíme potom. Co si popovídáme nejdřív s ní. There are 3 glasses on the dining room table. I was wondering if... Oh, I forgot. When I came to myself the first time, each of them had a glass in his hand. They might have been a father and his 2 sons. They talked together in whispers, and then they left. Na to, že měla předtím připravenou úplně podrobná podle času, tak jak mě to mohla zapomenout. No, uvidíme. We found your silverware, Lady Brackenstall. It had not been taken very far. Is that true? I am very thankful to you, Mr. Holmes. Your ladyship? Vážně jste nadšená? A vy budete taky nadšená z toho, že jsem ho našla?
Sir Eustace's doctor speaks of his violent behaviour. Yes, Sir Eustace was an extremely violent man. A detestable human being, to be more precise. It is true that he once threw a decanter at me, and all because I dared to stand up to him in defence of my mistress. Sly devil. God forgive me that I should speak of him so now that he's dead, but a devil he was, if ever one walked the earth. We met him only 18 months ago. She'd only just arrived in London. Yes, it was her first voyage. She'd never been from home before. Wonder with his title and his money and his false London ways. If she made a mistake, she has paid for it, if ever a woman did. She doesn't have any friends here, so it was specially hard for her. We found your mistress's silverware. Oh, that's good news. You really are as clever as they say. Indeed. No, máme nové indicie. To je sanatářský život v Austrálii. A tady máme žádný známý v Londýně. Lady Brackenstellová se prodala za Sira Eustace krátce po příjezdu do Londýna. Od té doby se zadržovala doma. Nepravděpodobné, že by se ona či její služebna znala s někým místním. Vztah s námořníkem. Lady se zná s někým z lodí Rock of Gilebra. Což je celkem jasné, protože víme, že námořník je celkem možný, že tam byl. Takže hledá se námořník. Dnešním hostem byl pravděpodobně námořník. Já si teď myslím, že musíme se vrátit zpátky na Baker Street. Nebo prohledat archivy ještě. A myslím, že si musíme stejně vrátit na Baker Street a říct do toho Wigginsonovi, jestli by pro nás nemohlo najít nějakého toho námořníka. Ale nevšimla jsem si, že máme prohledat archivy, takže nejdřív prohledáme ty archivy. Na to úplně zapomněla, jak jsme byli, jak jsme to hledali, tak jsme to mohla, ale tak nevím. Nevadí. Furt chceme jezdit, to by. Asi už necháme doma. Tak prohráme nejdřív ty archívy. Ty dopisy. This is where I keep my post. Dobře, ten jeden dopis asi nemůžeme přečíst. Tak, co tady máme? Rokový Liber 1893, tam ještě nebylo 1900. Jméno lodi a termín, ve kterém se Lady Brackenstellová plavila se svou služebnou. Já myslím, že to bude asi v novinách. 1883. Příjezd lodi, korab se vrací. Loď Rock of Gibraltar, nákladní korab na lince Adelaide Southampton, Londýn. Budova Corner ulice James Street, Londýn se vrátila za své 16měsíční plavby přes přes Indii, Nový Zéland a Austrálii. Na její palubě do Anglie přicestovala slečna Mary Fraserová, dětička Fraserovy rodiny, která vlastní půdu a cínové doly v Austrálii. Tato pohledná mladá dáma je zasnoubená se Sirem Eustacem Brackenstallem, jedním z nejbohatších mužů v Kentu. Here it is. Tak, teď tady máme úkol pro Wigginse. The shipping company, the Adelaide Southampton London line, and its address. Interesting. It must be the place where they keep the records, including the one for the crew of the Rock of Gibraltar. I think that if you pretend you're from Scotland Yard, they'll give it to you without any problems. But I have another solution. I'll call in the specialist. Naslyšuje speciální jednotky tajné policie. Wigginsonovi. Wiggins, could you come upstairs, please? At your service, Mr. Holmes. I need a register, my young friend. If you could borrow it.
There will be half a guinea for every one of you. I need the crew list of the Rock of Gibraltar in 1893, and their current employment. I'm straight on it, Mr. Holmes. Do you really think they'll find it, Holmes? My secret police is better than the Yard in many ways. Here it is, Mr. Holmes. But we can't take it back. It's too risky. Put it on the table. I'll take care of it. Good work, young Wiggins. Výborně, výborně. Jo, tady. Prozkoumáme ten. This list shows the senior officers of the Rock of Gibraltar, on which Lady Brackenstall and her maid made their voyage. Lady Brackenstall does not know anyone in England. This must mean that someone on this list is our mysterious visitor. And these are the lists of the senior officers of the Adelaide, Southampton, London Line ships. Let us find out who was in London upon November the 7th. Takže musíme najít jména, které sedí. Tady Henry. Tady Henry. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. Ten Ernest. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. To myslím všechno z toho. Ale tady ten. This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. Ještě. To je jiný Herbert. William. This officer was on a ship that sailed half a month ago. He wasn't in London at the time of the crime. Jack. Mr. Jack Crocker was in London upon the date of the crime, and he is due to depart in 2 days. Ještě ten Thomas. This officer is still at sea, therefore he cannot be involved. To samé se týče Herberta. This officer, Takže. Captain Jack Crocker, is our mysterious visitor. He was the only one around at the time of the murder. This Crocker, do you think... It would be interesting to meet him. Our young friend should be able to find him. Higginsi, prosím. Wiggins, could you find a way to bring this Captain Crocker here to us? Here? Holmes, that could be dangerous. No problem, Mr. Holmes. Mr. Holmes, I was informed that you were looking for me, and I'd like to know why. Yes, it is important that we talk. You will soon understand why. Takže nejdřív si ho prohlédneme, tady máme našeho prvního a asi i posledního podezřelého. Neupřímný a vážný, jako... Já ani nechci, aby to byl on. On se mi zdá takový... On tam postava. Nechci, aby to byl on vypadá tak jako slušně. Že by určitě nic neudělal takhle. Záměrně někoho nezabral. Čisté boty. Ještě něco nám chybí. A to je starik. Novačnický nůž. Který mohl být na místě činu. Mohl být přeseknut tím lanem. No, teď začneme s otázkami. You are acquainted with Lady Mary Brackenstall, are you not? Yes, I think I do remember her. From when I was first officer, but I still don't see... It seems your relationship went beyond that of mere passenger and first officer. How dare you? Indeed, how reckless a feeling is love, particularly if one is prepared to commit a murder in its name. Explain yourself this instant. You are aware that the murder made the headlines of the morning press. You read the newspaper report, but to your dismay found it much fabricated.
Once you learned that I wanted to see you, you came straight away. You needed to know what I had found. You... and what do you know? That evening, you were with Lady Brackenstall, despite the danger. I'm not afraid, Mr. Holmes. Besides, all of this is just guesswork. You would be right, if there was no evidence. What then? Lady Brackenstall was tied to a chair on the night of the murder. And it was you who tied her up. You call that evidence? O, teď jsem nebyla připravena. Byly to lední uzly. Yes, as she was tied with a sailor's knot. Your handiwork. So, it's a sailor who's done it. That proves nothing, Mr. Holmes. I'm not the only sailor in London right now. Your theory is flawed anyway. On the night of the murder, I was aboard the Sharp. I was supervising the repair of a porthole. At night? It was an emergency. There was a leak. You can ask the ship's carpenter. He can confirm. I'm sure that he can. Perfect. In that case, we have nothing more to talk about. Good evening, gentlemen. Holmes, what should we do now? Would you like to check his alibi? No. There is no doubt that these men will testify in his favor, and there will be no way to check. So, what then? So, we must work with what we have. We have all the puzzle pieces. Now I understand why you dissected the bell rope. Tak a zřejmě poslední naše indicie, a to je Krokův podíl. Krok lže, jeho podíl na vražbě je zřejmý a objevil se hned, jak zjistil, že ho hledám, dokazuje tím svou vinu. Byl v noc vraždy na lodi Sharp, nebál se setkat se mnou, vystupoval sebejistě. A to nám dá, že Vrabhem je kapitán. No, určitě tady, kde zase všechno přehodit, což přehodíme, to co zkusíme, co najdeme. Tady dáme, že loupežný motiv byl, že to byli 3 lidé a že Randallovi to skutečně asi byli. A to nám zjistí, že Randallovi jsou vinní. Tak to bylo rychle. A bylo by mi divné, kdybych si tohle vybrala a byly by mi tady ty 4 možnosti. To bych asi musela málo toho. A kdybychom dali to na Nehedu, tak by to nemohl být Randallův gang. Ani loupežný motiv by to nesměl být. A museli by to být 2 lidé. Nešťastná náhoda. Vlastně tím nikoho neusudíme. Nešťastná náhoda. Jsem nevěděla, že nám může zrovna tohle. Dobře. No, to jsou asi všechny ty, ale já si myslím, že náš první, jako vždycky náš první guess je ten právní, což je, že vrahem je kapitán. Sira Esta se zavraždila osoba, která ho v noci navštívila. Vrah je vysoký a obratný. Zřejmě se jedná o lodního důstojníka. My můžeme ho zapknout, je vrah a ty ho a jeho komplice Lady Brackenstallová předáš spravedlnosti. A nebo ho zbavíme viny, což je vražda byla spáchána v sebeobraně, Jack Crocker bránil ženu před násilným mužem a alkoholikem. Tato záhada je vyřešena, ale ty se rozhodl to utajit, není třeba o tom informovat policii. Já si myslím, že tohle je lepší rozhodnutí. Když si řekneme v toho, že on jí vlastně byl, protože jsme viděli ty staré. Wiggins, could you ask Mr. Crocker to come here again, please? Right away. Why did you make me come here again, Mr. Holmes? It is over. I know that it was you who killed Sir Eustace Brackenstall. What? I know because of the height at which the rope was cut.
The knife used was a sea knife. The knots were sailor's knots, and not least the sheer force that was put behind the killing blow. And because you are the only one who knows Lady Mary Brackenstall in London. And because you love her. It's true. It is time for you to tell us the whole truth. I admit that I loved Mary madly from the first day that I met her. But I never did come to visit her, for I believed that she was in a happy household. When I talked to her maid, who told me everything, I was insane with rage. I was due to set sail for 6 months away. I wanted only to see her again. But it turned into a damnable nightmare when he barged in. He dared raise his hand to her. He was not even worthy of licking her boots. Oh, I regret nothing. I admit I killed the monster out of love for her. She will forgive me if she is able. Lady Brackenstall already forgave you. She said nothing. Mary. But that makes her an accomplice as well as her maid. It places her in danger yet again. Mr. Holmes. You would not have managed to protect her. Till I die, do you hear me? Here is a letter that sets everything clear. And it is the one that should be disclosed to the police. I am the only culprit. Mary had nothing to do with it. Now it is time to end this. Co? Oh my god, ne. Ne. Také souboje nemám ráda. Please forgive me, Captain Crocker. I wished only to test your sincerity, and your words and deeds have far exceeded my expectations. See here, Captain Crocker, we'll do this in due form of law. You are the prisoner. Watson, you are a British jury. Captain Crocker, the evidence shows that you acted without premeditation and used reasonable force to protect an innocent victim from her husband's brutality. Your devotion pushed you to attempt to kill yourself in order to protect the one you love. Now, what say you, gentlemen of the jury? Not guilty, my lord. Vox populi, vox dei. You are acquitted, Captain Crocker. So long as the law does not find some other victim, you are safe from me. Mr. Holmes. It is a great responsibility that I take upon myself, but I will give Lestrade an excellent lead, and if he can't avail himself of it, I can do no more. Come back to your lady in a year, and may her future and yours justify us in the judgment which we have pronounced this night. Inspector, I'm afraid that the murderers have escaped us. What? Do you mean to tell me that you failed? Never thought I'd live to see the day. I mentioned the murderers, not the case. It is obvious that the crime was committed by 3 criminals who cannot be the Randalls. You really think so? You only need to find a gang of 3 thugs wandering around. I can trust you to do that. If they exist, I'll catch them. You'll find someone, I have no doubt of it. Goodbye, Inspector. Takže takhle jsme ukončili na 4. případ, což je aféra v Abbey Grant, kde jste se zavraždil kapitán Jack Crocker, který toho večera navštívil Lady Brackenstallovou. Snažili se, aby se tím podezření padl na gang Randallových. Crocker s vinovnickým nožem odřízl kozlana, kterým ženu svázal, poté ukryl příbory do studny. Jack Crocker se stal ženy týrané psychopatickým násilníkem. Pravdu si necháš pro sebe. Zjistíme, ano, Abraham je kapitán, 16 indicí a zbavili jsme viny. Podle mě je to tak lepší, možná protože jsem feministka a vlastně nesnažím domácí násilí na manželkách, takže si myslím, že ne, že by si to jako, no, řekněme, že by si to zasloužila, ano. Takže přijímáme toto rozhodnutí
A máme postavení nezaujatý. 93% lidí to vyřešilo stejně a 65% udělali stejnou morální volbu jako my. On to byl celkem krátký případ. A teď budeme mít vlastně 5. případ, což je drama v Kew Gardens. Ale to si necháme na příště. Doufám, že se vám tento díl líbil. Jestli ano, můžete dát like či odběr a uvidíme se u dalšího případu. Čau.